rád poslouchá muziku. Takže položil jsi mi otázku, já už přestanu odpovídat na to mé rozechvění, ale je to otázka. Přátelé, však víte, všechno, co má začátek, má taky konec a tento koncert už má před sebou v oficiálním programu jenom jednu skladbu. A tak tedy, vážení a vzácní hosté, paní předsedkyně Němcová, pane ex-premiér Fischer, pane ex-ministře Pospíšile, pane prezidente Veselý.